Příspěvek ze dne 15.8.2018. Je to vlastně pokračování mých subjektivních názorů, ve kterými jsem reagoval na různá témata. Jo? Spíš se jakoby jedná o mé názory na různé pseudoargumenty na internetu. Dnešním prvním tématem v popisek videa bude svoboda ve školství. Mám tu odkaz na novinky.cz, jo, konkrétně zakázat zákonem mobily ve školách starostové jsou pro. Jak vidno, neschopnost se šíří a papouškování represí je opět asi to nejsnažší, jak vykázat nějakou činnost. A nejde nutně o to, že to dělá třeba nějaká vláda, protože si myslím, že spousta lidí to schválně zvládne decentralizovaně úplně stejně. Protože diskuze je zase plná přitakávačů. Pravda, ne všichni, ale jsou. K čemu pak potřebujete zavádět nějakou novou diktaturu v úvozovkách v podobě třeba projektu Venus podle vás, když si ji vlastně sami udržujete už dnes? Budeme zakazovat, omezovat, utahovat si opasky, trestat a ještě tomu tleskat. Moje představa řešení třeba konkrétně zde zrušit celé školství v dnešní podobě a předělat systém tak, aby samotní lidé byli motivováni se učit. Může to být soukromý školství, to už nechám na vás. Jenom si prostě myslím, že člověk se může učit dneska díky internetu i bez toho, aby chodil do nějaké školy. A platil za to, že jo. Každý, kdo má nějakého koníčka, to moc dobře ví. Aby ho mohl vykonávat, sám si hledá informace o tom, jak ho provozovat. A školu, natož autoritu učitele, k tomu nepotřebuje. Co by se ale dnes stalo v první řadě? No, stát, popřípadě nějaká sekta, skupina, cokoliv jiného, by ztratilo kontrolu a moc nad výchovou lidských bytostí. Dnes v podstatě vychovává naprogramované roboty. Prvních 9 až 13 docházky jsou v podstatě všechny děti vzdělávání bifováním podle stejných tabulek a norem. Teprve pak si mohou rádoby vybrat, který obor chtějí studovat. Říkám rádoby, protože zase svobodu vaší volby zužuje trochu trh. Jestli se mu nepodvolíte a budete studovat něco, co trh nechce, ale vy proto máte vlohy, tak vás ve většině případů potrestá neuplatněním se na trhu práce, tedy snížením vlastně vašeho blahobytu. Což tak trochu vlastně může potlačovat vaši individualitu. Jinými slovy, budete dělat to, co vás nebaví, ale můžete na tom vydělat. Jen ti opravdu velmi nadaní, což může být nejhorším i jenom pár procent populace, mají v podstatě možnost studovat na výběrových školách, nebo vůbec, protože školství je pro ně tak primitivní, že jeho nároky splní po pár letech či dřív. Týká se to často také dětí těch bohatých nebo úspěšných, takže zde tak trochu jaksi končí ona rovnost příležitostí, že jo? Ano, je tu pochopitelně možnost třeba domácího vzdělávání, ale když pomineme momentálně dnes buzeraci, která vás pak čeká při přezkušování, tak zde musí být podmínka, aby rodiče především měli na dítě čas. Nepočítám zaplacení domácího učitele. Čili opět vlastně můžeme vyloučit tak trochu chudší populaci, protože pokud mají rodiče to štěstí a nepracují více jak 8 hodin denně, mají ještě své další povinnosti doma. Nebo by samozřejmě museli jakoby dělit svůj čas na úkor svého v uvozovkách štěstí a investovat víc trochu do investice svého potomka. Tato svoboda volby je asi jako kdyby kapitalista 19. století umožnil dělníkovi nebo horníkovi odjet na dovolenou. Ovšem, vybrat by si ji mohl jen mimo pracovní dobu a rovněž přípravy by si musel zajistit ve svém volnu. Takže takový dělník by asi po 12 až 16 hodinách přišel domů, kdyby na něj čekala další práce a děti, takže jak by pak mohl svobodně popadnutí na hubu ještě jít zařizovat něco pro sebe, že jo? Jestli říkáte, kdo chce, tak to udělá, tak to je sice hezké, ale v podstatě tu máte systém, vlastně společnost, když to řeknu takhle, který většinu populace planety buzeruje a aby mohli žít, tak se musí převáhat. Přijde vám to v pořádku? Není to trochu plýtvání potenciálem lidí? Neměla by společnost, když už ne ve všem, vyhovovat alespoň drtivé většině? Namítáte, že vyhovuje. No, jako jasně. To ale mohu říct, že 92% lidí v sovětském bloku bylo šťastných a podporovali socialismus. Taky jim to v úzovkách vyhovovalo, že jo. Ono totiž mezi muset držet hubu a krok a nevědět a být indoktrinován v podstatě není až tak moc rozdíl. Snad jen ten, že to druhé je pro většinu lidí méně stresující.
protože blbec bude vždy šťastnější, že jo? Učí nás škola vůbec něco? Učí nás kriticky myslet? Nebo jen papouškovat? A co se vlastně v takové škole na začátku učí? Kromě číst a psát. Bohužel často bez motivace, prostě se to musíme naučit, ale nevíte proč. Se učíme takové ty blbosti, jako že nám kravičky sedosti dávají mlíčko a my je musíme pít, abychom byli zdraví a silní, že jo? Protože v dětství jsme vlastně odkázáni na ostatní, je zde obrovský prostor pro manipulaci. Teprve až v dospělosti se často máme možnost dostat k faktům a je jen na nás, jak je zpracujeme. Byť už teda máme si sebou nesme jistý kulturní filtr, že jo? Který nás naučili právě ty rodiče. Schválně, když vezmeme v potaz to mléko, komu zde něco nesedí? Člověk pije mléko od domestikovaných zvířat cirka 9000 let, plus minus, jo. Možná, že někdy to třeba bylo dřív, jinde zase později, přeci jen v té době nebyl internet, aby se vše rozkecalo. A hlavně ale šlo o to, že rodina nebo člověk byl často vázan po delší dobu na jedno zvíře či konkrétní stádo, a tedy i pil stále stejné mléko, nepasterizované podotýkám. Mám tu odkaz na savci upol.cz teorie domest. Ale můžete si najít případně jiný zdroj, pokud mě nevěříte, což byste neměli nikdy, jo? Náš druh, tím myslím Homo sapiens, případně Homo sapiens sapiens, tu běhá už dobrých 800 tisíc let, ale můžeme ho považovat za dnešní typ, dejme tomu až před 200 tisíci lety. Odkaz na českou Wikipedii evoluce člověka Homo sapiens. Co z toho vyplývá? Nějaký mýtus o tom, že lidské tělo potřebuje mléko, jogurty a sýry. Většinu naší evoluce jsme se obešli bez něj. Pak si část lidstva dokázala své tělo přizpůsobit, aby ho vůbec mohla jíst, podobně jako maso, a teprve až cirka poslední století či dvě pijeme mléko, čijíme výrobky z něj denně v obrovském rozsahu od různých krav namixovaných do sebe. Co ale není mýtus, je, že 7 až 10% lidí v civilizovaném světě má problémy s kostmi, odkaz na interní medicina.cz PDF 09 nebo Osteoliga.cz osteoporáza ve světě a u nás. Opět můžete si najít jiný zdroje, pokud myslíte, že tyhle ty nejsou důvěryhodné. A ano, nepostmila bych se v tomto případě USA, protože my jsme na tom možná i hůř. Je tu odkaz na semanticscholar.org Impact of Fragility Fracture and Approaches to Curtis Moon. Přitom tu máme potom zisky mléčného průmyslu, odkaz na statista.com Production of Milk Worldwide, protože ročně se nám vyrobí cca 500 milionů tun mléka, tedy asi pro zjednodušení 500 miliard litrů, což dává asi 71 litrů na osobu celosvětově, včetně kojenců a nějakých křováků někde na Sahaře, Kalahari, pardon. Odkaz na statista.com Retail Price of Milk in the United States. Tam je to, nebo bylo v tom roce 2018 $3,3 za galon mléka v USA, tedy asi 20 korun za litr. U nás to bylo cirka 10 až 15 korun za litr. To dává celkem 5 tisíc až 10 tisíc miliard korun zisku. To už stojí za trochu těch fake news, že jo, jen aby se to udrželo v chodu. Paradoxně s tím, tu máme zisky výrobců doplňků stravy. Odkaz na Grand View Research, Global Dietary Supplements Market, pak je odkaz na Globe News Wire, Global Dietary Supplements Market Size will grow USD 223 billion by rok 2022 a Statista.com Value Dietary Supplements Markets Europe by Country. Je to odhadem asi $220 miliard, čili 5500 miliard korun. Buď je, anebo se odhaduje, že brzy bude. Kritické myšlení. Není vám teda divné, že když máme nejvíc jídla za celou historii, pijeme nejvíc mléka v historii, máme dostupnost a hojnost tropického ovoce a údajně se máme i nejlépe v historii, tady máme zřejmě i nejzdravější jídlo a nejčistší vodu a vzduch, nehledě vlastně na náš moderní zdravotnický systém relativně, je tu obrovský trh pro prodejce vápníku, hořčíku, železa, vitamínu C a podobných? Na to opravdu nemusíte být vegan, abyste nabili dojmu, že z vás někdo dělá vola a ještě z vás tahá prachy. Nepočítám do toho ještě případně ceny léků, jako je léčení nadváhy, vysoký krevní tlak, cukrovka, mozkové mrtvice, infarkty, bolest kloubů, ať už je původ jakýkoliv.
Učí vás třeba toto ve škole? Co vás tam tedy vlastně podstatného pro život vůbec učí? No, je námitka, jo, třeba, že zrušením školy by se zrušila standardizace. Omyl. Jedině tak standardizace lidí a jejich myšlení. V průmyslu by se totiž podle mě nic nezměnilo. Pokud byste se na něm chtěl podílet, musel byste se standardy výroby naučit. To je ale trochu něco jiného, než se naučit myslet a znát totéž jako ostatní. Například, i kdybyste se nepodílel na průmyslu, když by vám třeba u hračky upadlo kolečko a chtěl byste si ji sám spravit, pokud ho nenecháte na 3D tiskárně vytisknout podle standardizace, nebude vám tam prostě pasovat a bude vám k ničemu. To je pak ta motivace se sám učit. Ne proto, že vám to někdo nařizuje. Další téma je reakce na článek magazín Aktuálně, alarmující zpráva o čebě teenagerů, vedou dystopie a tyrani. Takže vlastně rozhodneme, co by měli děti číst. Mám tam citaci, jo. Toto směřování dětského čtení sledují mnozí dětští psychologové s obavami. Kniha by podle nich neměla v dětech působit zmatek z toho, co je vlastně dobré a co špatné. Konec citace. Ale. A vy dokážete teda určit, co je globálně pro celou planetu a za všech časů ve všech vývojových etap vždy na 100% dobré a špatné? Co třeba konec, kdy dobro zvítězí nad zlem a záporák je zabit? Kde by záporák byl ve stylu zloba královna černé magie? Jaké dobro by tu zvítězilo? To samé dobro, co nejprve záporáka vytvořilo? Kdo je pak vlastně ten zlý? Dobro a zlo? Nebo příčina a následek? Ale to bychom asi museli dětem ukazovat, že by se měli zaměřit i na příčiny. A to by asi dalo psychologům moc práce. Pochopitelně to, že například nějaký vrah měl nešťastné dětství, anebo naopak až třeba příliš v úzovkách šťastné, kde spíš fungovala možná propaganda, ho neomlouvá v tom, co pak spáchá. Ale poučení z toho by mělo být najít a odstranit příčiny, které z něj vraha udělali. Jen tak můžete snížit počet vražd v budoucnosti. Zavírání do vězení, jo, a schválně, když se podíváte na statistiky, myslíte, že funguje? A nebo může být menší množství vražd dané třeba tím, že společnost bohatne a lidem se obecně žije lépe, takže na takové blbosti nemají často ani pomyšlení. Jinými slovy, vězení se spíš veze na vlně produkce, než že by něco skutečně řešilo. Nic je zkrátka nenutí krást, tak prostě nekradou. To, že se občas nějaký případ častěji vyskytne, může být dané spíš pokrokem ve vyšetřovacích metodách, například DNA, takže se dostávají častěji na světlo. Je to podobně jako při autonehodách. Ano, umírá ohromné množství lidí, ale když to vezmete relativně k počtu aut dnes, tak oproti době třeba před 100 lety se bezpečnost výrazně zlepšila. Mimochodem, co se týče toho vězení, jo? Ukradnete něco v hodnotě 6 000 korun, čili už jste spáchal trestný čin a ne přestupek. Takže si jdete sednout na rok a víc do vězení. Kolik stojíte daňové poplatníky? A nevěřím tomu, že ve státní společnosti by to bylo levnější, nebo alespoň ne o tolik. Mám tu odkaz na kurzy.cz. Chcete vidět, kam budou vaše daně? Podívejte se, kolik stojí jeden vězeň. Je to 365 dnů krát 700, dejme tomu. Takže to vychází na 255 500 korun. Co z toho? Kdybychom mu tu věc, kterou v tom případě ukradl, dali zdarma, ušetříme čtvrt mega. Nebo jinak řečeno, kdyby jsme nezavřeli jednoho zloděje, který ukradl hodinky, jdeme tomu za 5 000, a rozdali bychom ty hodinky zdarma, tak bychom tím mohli v úzovkách dát hodinky 51 lidem, jo? Tak mi netvrďte, že vězenství něco řeší, protože neřeší, to jsou prostě zbytečně vyhozený prachy nebo zdroje. Jo? Vlastně za ten čtvrt mega, který bychom mohli ušetřit, jo, za tu částku, která nás stojí dneska jeden vězeň, bychom mohli bohatě živit celý rok čtyřčlennou rodinu. Vidíte v tom smysl? Jo, pohádku o tom, že je to přičteno vězni jako dluh, si můžete nechat od cesty. Co ho nutí, aby ho splatil? A když ho nesplatí, tak uděláme co? Zavřeme ho znovu do vězení? Nebo ho dáme na otrocký práce, aby splatil svůj dluh? A co když odmítne a bude držet hladovku? Tak co uděláme? Budeme ho do té práce nutit a krmit ho živou? To nás ale bude stát další prachy navíc. A nebo ho necháme umřít? No dobře, ale jak potom splatíte tu škodu, kterou udělal? Takže jako, co jste vlastně vyřešili? Velký kulový. Mám tu citát z diskuze. Výborně. Buď si někdo stěžuje, že děcka nečtou, a když čtou,
tak se zase někomu nelíbí, co čtou. Možná to někomu nedochází, ale diktovat někomu, co má číst, je ideální cesta, aby nečetl nic. Konec citace. Já bych tomuhle ještě trochu zmínil. Nešlo by to stáhnout i na to diktovat někomu, jak se má živit, nebo jak má pracovat, je nejlepší cesta k tomu, aby nepracoval vůbec, nebo se snažil práci vyhýbat? Opět, jo, to je ta vaše motivace penězma, jo? A ne nevyužití vlastně potenciálu lidí, k čemu mají předpoklady. Další citát tam byl, proč ten bulvární titulek? Co ten princ, který zabil svého koně, aby nakrmil mravence? Co ta paní, co píchala ledové střepy do očí malých chlapců? Co ten myslivec, který páral břicha vlkům? Co ta prasátka na farmě, která jsou si rovnější? Konec citace. Jo, staré pohádky a nejen ty české jsou z dnešního pohledu přímo zavržení hodné horory. Asi má leží nepřístupno. Že by černobílý svět? Svět přeci není černobílý, že jo? Dobro a zlo? Kde je hranice? Existuje vůbec něco takového? Je matka vlčice zlá, když uloví králíka, aby nakrmila sebe nebo své mladé? Z pohledu králík? Nebo z pohledu mláďat toho králíka? Nebo z pohledu vlčat? Proč to ale neplatí pro lidského zloděje, který krade třeba peníze na jídlo? Byť jako logicky, že třeba v západním světě tolik lidí není, jo? Jenže když neukážete celou pravdu, tak je to přeci jasné, že jo? Je to zlý zloděj nebo vrah. Já se spíš ptám, máme na to vytvořit společnost, kde by nebylo nutné rozlišovat dobro a zlo, jinými slovy, kde by někdo, když něco chce, nemusel omezovat jiný, když pomíneme tom, že by třeba kradl nebo je zabíjel. Je třeba James Bond kladěz, i když projíždí tankem skrze domy v Rusku? Nikdo mi nevymluví, že tam nebyla ani jedna civilní oběť. A co ty zdroje, co zničil? Proč služba vlastí omlouvá zabíjení jiných lidí, byť vojáků, ale hlad už nikoliv? Kdo byl skutečný záporák pánovi prstenů? Nebyl to náhodou Elrond, kdo měl možnost se alespoň pokusit zničit prsten, když to odmítl Isildur? Nejsou ty hromady mrtvých pánovi prstenů vlastně důsledek jeho rozhodnutí? A když jsme u těch vojáků, jo, někdo se ptá, jestli voják je vrah. A on řekl, no není, protože jen poslouchá rozkazy. No jo, jenže co voják, který poslouchá rozkazy a zabíjí jinýho vojáka, který poslouchá rozkazy? Kdo z nich je vrah? A nebo to jsou oba oběti? Nebo oba idioti, když to řeknu takhle? Aby se zabíjeli kvůli blbosti jiných. Co mimochodem dostanete, když třeba odeberete z příběhu Tempest Shadow, to, pokud se díváte na Poníky, nebo třeba Severa Snape'a, pokud se díváte na Harryho Pottera, jejich backstory, neboli příběh na pozadí, či vzpomínky. Je zločin sestřelit civilní letadlo se 100 lidmi a zachránit tak životy 2000 lidí? Když to vezmete do důsledku, proč žijeme ve světě, kde se to může stát? Není snad trochu fakt, že vinu nenese ten, kdo rozhodne o sestřelení letadla, ale spíš společnost, která dovolila nebo se přímo podílela na vzniku světa, kde jsou lidé nuceni obětovat jedný kvůli druhým? Volání po smrti teroristy totiž bohužel už pak nezajistí jednu věc, aby zítra nepřišel terorista druhý a neudělal to znovu, protože váš strach popravou může být menší, než jeho motivace to udělat. Myslíte, že by třeba trest smrti i za krádež čehokoliv byl odstrašující? Možná. Co ale justiční omily? Ospravedlnění pak smrt nevinného, že se nedostane vrah na svobodu? A pomohl by pak takový trest v době, kdyby lidé třeba hladověli, kdybyste třeba krestali trest smrti tím, že byste ukrali rohlík? Oni by totiž měli na výběr. Jistou smrt hladem, když nebudou krást, anebo riziko smrti, když budou krást, ale jen pokud je u toho někdo chytí. Pak bude sebeodstračující trest naprosto k ničemu a zase budou lidé umírat třeba jen proto, že měli víc jídla než hladový dav. V tomto hypotetickém scénáři by už stejně stát nic nezmohl nic, natož nějaké právo, protože by prakticky neexistoval a nejspíš i sami policisté nebo případně zaměstnanci bezpečnostních agentur by rabovali. To neříkám proto, abych šířil paniku a strach z budoucnosti, ale já bych ozřejmil, jakou v filozofkách moc má nějaký vydaný zákon či hrozba trestu. Totální vymahatelnost práva by nezvládla ani diktatura, byť by to možná zvládla určitě lépe než třeba demokratický stát. Co to ale znamená? Že ve světě nedostatku je rizikovější žít v demokracii než v diktatuře, protože ve svobodném státě je méně policistů, méně kontrol a tedy i menší vymahatelnost jakéhosi práva? To teda pěkně děkuju.
Dokud nebude dost chleba, postavení víc věznic nějak drasticky počet krádeží jídla nesníží. A je hlavně otázka. Nestojí nás víc zdrojů stavět a udržovat ty věznice, policii, armádu, soudy, než kdybychom dali každému potenciálnímu zloději chleba, co chce? Ovšem pod podmínkou, že by nebyl ovlivněn reklamou? Třeba ten chleba, co ukradl, a tím bychom zabránili násilí na lidech nebo dalším hmotným škodám? Například ty ukradneš autorádio a zničíš u toho ještě okénko auta? Z diskuze. Citace. Nejde o to, do jaké míry svět je nebo není rozdělen na dobro a zlo, ale o to, do jaké míry na tom rozdělení záleží. My si třeba dnes můžeme dovolit relativizovat, protože co víme, například o mechanismech šíření nakažlivých chorob. Naši předkové nevěděli, proto si relativizování nemohli dovolit. Po přežití a zachování rodu bylo klíčové, aby se děti naučili nevěřit cizím, stranit se nemocných, vyhýbat se deformovaným, štítit se mrtvých a tak dále. Na tom stojí a padá prakticky veškerý evropský folklor. Konec citace. Mimochodem, myslím, že se spousta lidí relativně snadno shodne na to, že když je třeba někdo na vozíčku nebo jinak postižený, tak je fajn mu přispívat částečně ve formě nějakých záchranných sítí nebo sociálních dávek, protože nemá třeba takové uplatnění. Na druhou stranu, když navrhnete, že by třeba ve světě, který by měl vyšší produkci, by společnost vlastně takto vlastně nemohla přispívat všem lidem bez rozdílu, tak je najednou oheň na střeše. Proč se snažíme vlastně rozdělit jedny lidi, kteří si to v úzovkách zaslouží, protože něco, a pak druhý lidi, kteří si to pole nás takoby nezaslouží a měli by si to odpracovat nebo nějak jinak zasloužit? Přitom vlastně to nezávisí na tom, jestli si to někdo zaslouží nebo ne, ale jestli je rentabilní jim to dávat zdarma a jestli na to máme takovou produkci, že jo? Nebo vlastně, že jo, k čemu vlastně budeme vlastně vůbec naší civilizaci celou tu dobu? Protože zatím pouze kopírujeme přírodu jenom s tím, že pomalu ničíme ekosystém, na kterým naše civilizace závisí, takže jako dávám to smysl. A ještě jedna další perla, jo, z diskuze. No jo, dnešní fakani se mají jak prasata v žitě, mohou si žvanit a dělat, co chtějí, takže neví doupama, co by. Konec citace. Jo, blahobyt a svoboda je asi děsně strašná, že jo, z našeho pohledu. Je svoboda a blahobyt to též? Zkuste si srovnat, jo, vy svobodní, jo, kvalitu života ve vaší zemi a třeba v Číně, jo, která je tak hrozně totalitní, nebo v Dubaji, Saudské Arábii, což jsou zase ti špatní muslimové, že jo. Možná zjistíte, že v některých ohledech mohou západní země tak trochu zaplakat. Ano, ne všichni lidi si žijí na vysoké noze a jistě tam mají zase své problémy, že jo? Ale to ostatně v Evropě nebo USA také, ne? Nebo že by třeba na západě nebyli bezdomovci, lidé ve vězení či nemocní. Ono je vlastně v podstatě jedno, jestli vás zavřou za to, že jste politicky nepohodlný, nebo proto, že jste ekonomicky nepohodlný, jo? Volby politických stran v podstatě žádnou velkou svobodu volby neposkytují. Někdo vám předpřipraví možnost a vaší v pozovkách svobodou je si vybrat. Což trh v podstatě dělá taky, že jo. A ne takový ten for, že jo, v ráji, tady jsem ti udělal Evu, tak si vyber. A když nechcete nebo nedokážete, vyberou za vás jiní. Problém je, že pokud vám žádná strana nebo výrobek nevyhovuje plně třeba programově, musíte si v podstatě dneska zvolit menší zlo. A to už fakt nemá se svobodou nic společného. Nehledě na minulost strany. Jo, volím stranu X, protože sice 60% jeho programu je nesmysl, ale ten zbytek je alespoň lepší, než co nabízí strana Y a Z. A nebo volím stranu A, protože tam sice má lidi, co v minulosti kradli, ale ostatní strany jich mají víc, takže jsou horší. Jako fakt? Ono ostatně ani sám trh mi nenabízí svobodu volby. Jo? Řeknete, můžu si vybrat mezi značkama aut. No jo, ale co když já chci třeba Škodovku, jo, a mít na ní technologii, kterou nabízí třeba její konkurent, jo? Jo, mám tu možnost si to vybrat? Asi ne, že jo? Nebo mám, že jo? Můžu si to auto nechat vyrobit na zakázku, že jo? Za 10x tolik, že jo? Takže vlastně moje svoboda volby tím pádem vlastně je fuč. Jo, je to takové to vtipné dilema Sheldona Coopera, jo? Jestli nevěděl, jestli si koupit Xbox, jo? Nebo PlayStation, co tam se rozhodoval mezi tím, jo? Že jenom mělo to, druhý ono. Ale, že jo, odmítat kapitalismus neznamená automaticky bydlet pod mostem nebo v divočině mimo civilizaci, si myslím. Úplně stačí žít jen dle svých potřeb a ty si může každý racionálně nastavit sám.
nenechat se ovlivnit reklamou. Přiznejme si, že kdybychom půl století neskákali podle toho, jak nám kapitalisté diktovali skrze reklamu, nemuseli bychom možná dnes řešit nějaký problém s neudržitelností kapitalismu. Není toto spíš ta pravá svoboda? Možnost myslet a chovat se sám podle sebe? Pokud nejste debil, pochopitelně, že jo? Mě by teda ale docela od pravicově smýšlejících nebo libertariánů zajímalo spíš ne to, co na případném socialismu odmítají, jo, když vezmeme ten pravý opak proti kapitalismu, ale na kterých jeho myšlenkách by byli ochotní stavět. Samozřejmě v rámci svého pohledu, ku příkladu forma sociálních sítí pod ANCAPem, jo, čili na bázi dobrovolnosti. A logicky bychom to stejně brali jako jejich soukromý či subjektivní pohled na věc, aby neměli pocit, že zase někomu něco vnucují, jak u některých z nich bývá zvykem. Ono, mimochodem, pokud jde o tu výrobu, jo, která by měla v útokách zajistit všechno všem, argument nedostatkem proti socialismu ve formě není dost X pro všechny, aby mohli Y, je ale vlastně argumentem společnosti nebo systému, který není schopný nebo ochotný skrze jeho uživatele ten dostatek zajistit. A upřímně, já nebudu nijak aktivně podporovat žádný systém ani náboženství nebo ismus, který není schopné zajistit mé chtíče, tedy svět hojnosti pro všechny. Protože když není jistota, že mají všichni dost, nemohu si zase já být jistý ani tím, že případně to, co mám, mi někdo jiný nesebere, že jo? Protože je toho nedostatek. Poskytuje svoboda a konkurence větší volnost, blahobyt a klid? Co třeba svoboda na počítačích, jo? Protože bavme se o konkrétních případech, jo? Ne o nějaký teorii a absurdnostech, když už. V rámci konkurenčního boje si dneska může každý vybrat program, který chce používat. Jo? Jenže většina formátů je vzájemně neslučitelná a ne všichni programy umí otevřít všechny verze konkurence. Což vede k tomu, že na místo, abyste dostali data v jednom jednotném formátu, který otevře každý, musíte mít na počítači X programů, což určitě nemá vliv ani na výkon počítače, minimálně na zabrání disku a jeho kapacity, tady v podstatě i na spotřebu, takže vlastně ani nejspíš na nutnost pořizovat si zbytečně výkonné čipy a určitě ani na velikost paměti a disku, byť ten v dnešní době u software nehraje moc roli, že jo. A zákazníci se chovají svobodně do té míry, že pak posílají absolutně nepoužitelná data. Například fotomapa světa, bitmapě 100x100 pixelů. A nebo svobodně vytváří datové exoty, jako nafocené vytištěné logo s textem uložené ve Wordu. A původně to byl vektorový formát. Pak má ta efektivita nějakou vypadat, že jo? Jo, tadyhle, aby to někdo nepochopilo špatně, já nevolám potom, aby to stát nějako omezil nebo zakázal. Jo? Já jenom mě spíš jde o to, že by si zákazníci měli říct, já budu používat váš program, protože se mi líbí, co umí, ale chci zároveň, aby uměl otevřít formáty této konkurence. Pokud to umět nebude, tak si hot váš výběr nekoupím. Protože kdyby se choval takhle každej, tak by na trhu ani nepanovala taková nekompatibilita, protože kdyby lidi jakožto trh vyžadovali, aby všechno bylo slučitelné se vším, tak můžeme mít konkurenci, která bude každý si dělat svý programy, ale stejně v podstatě, jo, budou aspoň slučitelný. Jinými slovy, kdyby trh požadoval, aby všechny akumulační výrobky, jako jsou třeba sekačky, používali společný tým baterií, jinými slovy, aby když se baterka rozbije, abyste nebyli závislí na tom, že původní výrobce už ten konkrétní typ nevyrábí a mohli byste si koupit baterku jinou a dál používat tu samou sekačku, aniž byste ji musel vyhazovat, tak by zase nemusel kapitalismus řešit problémy s udržitelností a ekologií výroby, protože by všichni výrobci byli trhem nucený vyrábět jeden typ baterie, slučitelný, že jo? A nebo by používali takovej připojovací konektor, jo? Aby tam případně byla možná redukce, případně, že by se objevil nějaký nový efektivnější typ, jo, ale s možností využívat ty starší výrobky, které třeba byly na jiný napětí, nebo tak nějak. Jo, pochopitelně, že jo. Pak jinak s tímhletím přístupem, kdyby si každý používal svobodně svoje, jo, by s tímto přístupem například na naše pracoviště nikdy robotizace třeba zavést nešla, protože robot nepředpokládá, že s ním komunikuje blb. A je to vlastně další dílek do skládačky, proč lidstvo hloupne. Já se to učit nebudu, já mám prachy, ať to za mě vyřeší někdo jiný. Mimochodem, co se týče té standardizace, jo, je to dobrý argument pro ANCAP. Jo. Lidi tvrdí, a co kdyby každý vlastnil kus silnice a na něm měl vlastní terminál?
Opět to není problém. Stačí, aby lidi jako zákazníci požadovali, pojďte se, pánové, já mám jednu kreditní kartu a nebudu si kvůli vám pořizovat dalších 50, takže jestli chcete, abych přes vaši silnici jezdil, tak si nainstalujte terminály pro moji kartu, používejte jednotný formát všude, ať je to vyřešený. Jo? Ne volat po státu, nařiďte všem jednotný systém. Proč, pro boha? Kolik energie se zbytečně vkládá do toho, třeba jo, aby nešli pak přehrát pirátské kopie nebo z jiného regionu, což je vlastně opět ta konkurence, jo, je dovedená mezi státy. Mám tu odkaz na vololo.net, jo, how PS1 security work. Stejně to vlastně ve spoustě případů na nic a jen nám to zbytečně komplikuje všem život. Výrobce to stojí peníze a ty mu někdo musí vrátit. Jako náš, že to zaplatíme my. A nás to pak ještě zdržuje, kdy musíme koukat na hromadu kesů o pirátství na legálně koupeném DVD. Co stejně je to třeba i s válkami. Vymyslíte větší pistoli, protivník si časem udělá lepší ochranu, takže se to opakuje do nekonečna a tím pádem zbrojení stojí víc a víc zdrojů, jen abyste utrželi status quo. Kdybychom se na to vykašlali, výsledek by byl vlastně stejný, ale měli bychom hromadu zdrojů navíc pro lidi, že jo? No pro nás, když jsme ty sobci. A představte si třeba ještě horší scénář, jo? A když propagujeme tu nejednotnost, aby každý měl svůj názor, každý má díru do zadku, jo? Přijde čerstvý 18-letý do jaderné elektrárny a začne hlasovat o tom, jo, což je demokracie ad absurdum, kolik chladících okruhů necháme v provozu. Je přeci svobodný a protože papírově dosáhl jisté kvalifikace, že je mu 18 let, má přeci právo hlasovat. Nebo ne? Ale ona politika je přece to samé. I vlastně chování na trhu je to samé. Má to prostě vliv na životy mnoha lidí. A hlasují tam často lidé, a teď nemyslím politiky, kteří o tom vědí kulové. Jo, jak by mohli? Jak by takový průměrný člověk mohl zjistit například všechny vlivy stavby dálnice od ekosystému, počasí, fauny, flory, vliv na lidi, vzduch, ekonomiku, dopravní obslužnost, materiály, zdroje. I kdyby mu tyto údaje někdo předchroustal, kde by asi vzal časy danou studií pročíst, když musí chodit do práce. Přečte si možná tak jednu, za týden. Jenže my potřebujeme stavět stovky věcí denně, abychom se někam pohnuli. Spali byste demokracii i sem? Pokud ne, proč si myslíte, že politika je výjimka? To, že někdo mele z vašeho pohledu nebo mého pohledu totální blbiny, jako například vyjde následněji odstraňovat důsledky globálního oteplování, než řešit příčiny, ještě automaticky nemusí znamenat, že to dělá schválně a jde jen po penězích. Nacismus i socialismus dokázal lidem vymýt mozky dokonale a žádný systém proti tomu to není imunní. Když se podíváte, co za jasné nesmysly píší lidé v diskuzích a ještě jim opravdu věří, proč by nějaký odborník, i kdyby měl 10 vysokých škol, nebo by to byl libertarián, nebo možná právě proto, nevím, by byl proti blbosti imunní. Třeba tomu, co říká, opravdu věří. Mimochodem, pokud jde o to schánění informací, jo, výrok, že žádná rozhodovací autorita nemůže nikdy shromáždit všechny znalosti, které jsou decentralizované v hlavách různých lidí a tudíž bude rozhodovat vždy více méně chybně, je v podstatě popření existence internetu, jakožto databáze, dat a vyhledávacího algoritmu nebo vznešeněji nějaké AI, která na základě procházení těchto informací pak třeba relativně snadno drtí lidi ve vědomostních soutěžích. Uvědomme si, že nejen teoretici komunismu, ale právě i různí libertariáni 19. a 20. století zemřeli dřív, než byly k dispozici globální výkonné komunikační technologie. A tak, řečeno pravicově, i s nimi ani nemohli ve své kalkulaci a teoriích operovat. Ano, měli třeba pravdu, že lidská společnost by v těchto ohledech nic jako komunismus nezvládla. Mnozí ale zapomněli, že na planetě už existuje i jiná dnes rozhodovací, výrobní nebo informací entita, informační, než jen lidský mozek a svaly. Myslím třeba, že by se Marx možná při pohledu na relativní hojnost, která dnes panuje, spolupráce mezi národy a příslib technologického růstu naprosto vykašlal na nějakou násilnou revoluci a vládu již nějakého neexistujícího proletariátu. Stejně jako třeba libertariánští myslitelé, kteří se celkem úspěšně snažili dokázat nefunkčnost lidské bezpeněžní a beztržní ekonomiky, by nejspíš některé své výroky upravili z dodatky. Když už jsme u toho, odkazovat se dnes na kohokoliv, kdo něco
nějak dokázala před 100 lety a víc, by ve většině oblastí byla bláhovost, například třeba odkazovat se na lékaře v 19. století, nebo třeba technologa v 19. století, který znal akorát páru, že jo? To by byla bláhovost. Tak proč se o to snažit zrovna v ekonomice? Vnucování změny myšlení. Mnozí namítají, že lidé z projektu Venus neboli TVP, prakticky tady vlastně i já, se snaží donutit lidi si něco myslet. Nikoliv. My se snažíme změnit to, jak lidé myslí. Nikoliv, co si myslí. Aby kriticky uvažovali, hodnotili, zajímali se kriticky o to, co tvrdí nejen autority nebo jejich oblíbení gurové nebo přednášející, anebo slepě prostě nepapouškovali názory příbuzných nebo nějakých autorit, ať už žijících nebo dlouho mrtvých, bez ohledu na to, co se jim podařilo nebo nepodařilo prokázat. A bez ohledu taky na to, co na jejich základě udělali jiní lidi. Jo? Protože bez ohledu na to, že já bych byl svině a napsal bych třeba pamflet o tom, že je třeba všichni lidi vyvraždit, stejně nemám vliv na to, co ostatní lidi udělají. Pokud se rozhodnou to mé dílo nevyslyšet, tak vlastně já se stanu zapomenutým autorem. Jenže v momentě, kdyby se rozhodli mé dílo vyslyšet, tak najednou jsem já ten viník, jo? Což je trošku paradox. Jestli je toto, jo, že snaha vnucovat lidem kritické myšlení a sám se o to snažit nějaký znat nějaké diktatury, tak by možná stalo uvést ještě příklad z vašeho pohledu, jak vypadá takové vámi doporučené vzdělávání ve svobodném světě a co si vlastně za svobodný svět představujete. V fresku v projekt Venus není diktát, jak bude budoucnost za každou cenu vypadat, ale ukázka, že kromě kapitalismu je zde i jiná alternativa. Vlastně jich je docela dost, a to naprosto kašleme na socialismus a komunismus. A jak by mohla na základě současných znalostí vypadat? To, že dané návrhy jsou třeba i 60 let staré a ještě se některé nerealizovaly, zatímco jiné už třeba ano, spíš ukazuje na neschopnost současného systému, čili naší společnosti. Nebo vy považujete třeba Star Trek za vnucování diktatury? Jestli tvrdíte, že třeba aerodynamické auto neboli ovál je diktát freska, protože s ním operuje ve svých návrzích, tak nevím, jestli jste komunista, kapitalista nebo či antikomunista, ale rozhodně jste z mého pohledu vůl, protože každý technik, i ten kapitalistický, vám potvrdí, že aerodynamický tvar je pro dopravu to nejefektivnější, co může být. Víc odkaz na českou Wikipedii aerodynamika, aerodynamický tvar. I taková v pozdovkách blbá videa typu všechno špatně s, jako například Matrix, mám tu odkaz na YouTube, vás donutí alespoň se trochu zamyslet nad původně dokonalým filmem a vnímat detaily, které jste si třeba vůbec nevšimli. A jak nám život ukazuje, často stojí vše na těch detailech. Já ostatně s futuristickými městy problém nemám. Jejich představami nás krmí nejen komunistický, ale i kapitalistický Hollywood ve science fiction už pomalu 100 let. A že by byly součástí RBE? No, zkuste mi v tomto článku, kterou vám za chvilku dám, najít byť jen zmínku o socialismu a diktatuře. Mám tu odkaz na českou Wikipedii cirkulární ekonomika. Už by to vážně chtělo se posunout alespoň do jedničky, já tím myslím odkaz na českou Wikipedii Kardašovova škála, nebo civilizace typu 1. Standardizace, specializace, stroje, důvěra a ověřování informací. Nejen vědní specializace určitě zvyšuje výkonnost v nějakém oboru. Problém je, že pak váš záběr se s postupujícím nárůstem znalostí vlastně hodně zužuje. Prostě nemůžete třeba dnes znát dokonale celou fyziku, protože pak prakticky moc konkrétních nových objevů nedosáhnete, o tom žádná. Ale věc může mít i svou stinnou stránku. Že by rozděl a panuj. My tu vlastně máme spoustu lidí, co jsou odborníky v úzké části svého oboru a tady dost často o ostatních oborech neví nic, nebo nedost. Jo? Například já nedosporuju, že Urza je třeba bezvadný, možná geniální programátor a možná i ekonom, jo? Že rozumí ekonomice třeba víc než dnešní státisté. Ovšem, rozumí současně i sociologii, protože přece jenom ekonomika je součástí vlastně naší společnosti, takže že jo, jak se chová společnost, jo? Neměli jsme se spíš zaměřovat na socioekonomiku, než jenom na sociologii nebo jenom ekonomiku. Tím netvrdím, že tomu Urza nerozumí, jo? Jenom prostě nemůžu mít tu jistotu, že tomu rozumí, jo? Takže bych se na něj vždycky nespolíhal, snažil se by si to vždycky pochopit sám za sebe.
A to ani nepočítáme, že nám vlastně vždycky do toho všeho dneska nějak hrají peníze. A to i kdybychom naprosto odstranili korupci a úplatky. Lidé skutečně tedy nemohou vše důkladně prověřovat. I kdybychom toho byli schopni, trvalo by to strašně dlouho, navíc by se do toho určitě vkládali osobní názory. Můžete mít třeba i dva techniky ze stejného oboru, čili vlastně jakoby vědce, jo? Ale každý může věc podle svých zkušeností vidět trochu jinak. Takže co s tím? Stroje rozhodují není totéž, co stroje vládnou. Jedno řešení je svět zjednodušit, abychom stále mohli rozhodovat my, lidé. Ale to je zpátečnické. Takový ten návrat do jeskyní, že jo? Prostě používat jenom to, co lidský mozek je schopen obsáhnout. Připravili bychom se tím o spoustu nových možností. A nebo můžeme dopady ignorovat třeba, že jo? Ale to je vlastně nebezpečné, protože nás to může v budoucnu stát mnohé. Takže proč nenechat rozhodování, i kdyby mělo jít jen o předkládání návrhů řešení na strojích? Těm nebude dělat problém prozkoumat všechny možné vazby a souvislosti, posoudit vliv a spočítat náklady, dostupnost či najít alternativy v krátké době. A pak bychom mohli jako lidé hlasovat, případně i lokálně, za takový projekt ano či ne, nebo si na základě toho udělat názor, zda se do toho sám chci pustit nebo nechci. Pokud bychom navrhli změnu, opět by to pro počítače nebyl problém zjistit, jaký vliv by to na projekt i planetu daná změna měla, což žádný člověk odpovídajícím rozsahu ani čase prostě nezvládne. Naše IQ je prostě dost moc pomalu, o tom žádná. Je tu odkaz na Co-op klub, tipy a rady, jak si zvýšit IQ. A zprávy i dnes, zná umělá inteligence lidi lépe než oni sami se sebe. Jo, vy nakupujete na e-shopu a algoritmus zjišťuje, co nakupujete, že jo, a podle toho vám pak navrhuje i jiné věci, které třeba ani sami nevíte, že byste chtěli, ale jsou vám užitečný. Připadáte si potom, že vám vládne počítač nebo vám spíš pomáhá, čili na vás otročí. Když třeba jedete v autě, také plně věříte stroji, když vám tvrdí, že jdete 50 km za hodinu a že máte ještě dost paliva, nebo snad ne? Snažíte se pak třeba svou rychlost jen odhadovat podle svého názoru, protože že jste demokrat? Či snad oni, pokud vás jede v autě víc, hlasujete, abychom zachovali tu demokracii? Nebo jste libertarián, takže máte svobodu se rozhodovat sám, takže si řeknete sám, kolik jedete nezávisle na fyzice? Nebo měříte hladinu paliva klacíkem po každém ujetém kilometru? A nebo se podvolíte v úzovkách diktatuře počítače a stroje. V mnoha oblastech jsme totiž strojům řízení světa už vlastně předali. Když si doma nastavíte na termostatu či ovládacím panelu, že chcete mít teplotu 25 stupňů, je to pak už stroj, který má moc nad výkonem topení či chlazení, či přístroj. A co vy víte? Dost možná se na vývoji té či oné části topení nebo klimošky podílel také nějaký stroj. Je tu odkaz na ERCH nebo SEARCH, CS, stroje navrhují stroje, a Schneider Electric, CZ, Smart Machines, Resources. Jsem zvědavý, kdo bude oponovat tím, že výrobce rozvaděčů a jističů je konspirační teoretik. Meteoritu, který na vás se vás padne a zabije vás, je šuma fuk, že vy nejste astrofyzik, nebo jste libertarián, nebo demokrat. I kdybyste podepsal tuny osobních prohlášení, že nejste rasista proti meteoritům a že uznáváte jeho osobní svobody. A tak je to se vším, ať už je to přírodní, třeba vychřice, či umělé, ekonomika nebo politika. Pokud o tom nevíte dost, nemůžete to ani ovládat, ani se před tím bránit, natož to efektivně využívat k svému vlastnímu prospěchu. Chytré stroje. Byla jedna dobrá hláška pod videem s autonomním autobusem. Jo, uživatel jedna napsal anglicky, překládám. Počkejte, až se to porouchá, nebo to musel, že senzor a někoho to zabije. Uživatel číslo 2 napsal. Myslíš jako ličtí řidiči, kteří takto zabijí po celém USA každou minutu? Ale pravda, ne? A prý máme ještě počkat, až lidi začnou sabotovat dopravní značky. No, nevím, kolik lidí třeba dneska sabotuje dopravní značky, například tím, že kradou stopky nebo přeprogramovají semafory, například dají všude zelenou, protože to by byla katastrofa i v případě lidských řidičů. A navíc, internet je plný lidských selhání na silnicích a to ani žádného sabotéra nepotřebují. Další hláška litovala 4,5 miliony lidí, kteří jsou bez práce. Zřejmě chtěl uživatel naznačit, že tímto přibudou další, třeba řidiči autobusu nebo kamionu, že jo, nebo taxikáři. Ano, to samozřejmě. Ale je to důvod k smutku. Neměli bychom se spíš radovat, že nás stroje osvobozují od nutnosti pracovat?
Jestli je to smutné v dnešním systému, kde platí nemáš jakoukoliv práci, tedy jsi příživník na sociálních dávkách nebo skončíš pod mostem, tak spíš než bránit technice, bychom spíš měli změnit pravidla systému nebo dnešního našeho myšlení. Stejně jako se dřív lidi ze zemědělství v budovkách rozpustili do dalších nových sektorů, můžeme snadno většinu lidí z prací, které jim stroje v budovkách seberou, rozpustit třeba do umění, vzdělávání, koníčků. Zkrátka to bude jen další zefektivnění a evoluce společnosti a ne využití potenciálu lidí. Že jo? Lidi nejsou stroje. Nemají předpoklady pro to, aby dlouhodobě vykonávali monotónní opakující se činnosti pořád dokonale a ještě tak výkonně, jako to umějí stroje. Nebo je vám snad líto oráčů či kopáčů, na jejich místě dnes jsou kombajny, traktory a bagry, byť třeba ještě stále řízené člověkem, ale zastanou práci desítky až stovek lidí z minulosti, tedy vlastně zvýšejí blahobyt i vám? Proč vám vlastně záleží na tom, aby tam pracovali lidi, když očividně stroje vám potřeby zajistí lépe? Ztráta lidských zaměstnání. Pokud jde o ztrátu míst díky robotizaci, často se můžete setkat s názorem, že lidem přeci nic nebrání, aby pak začali sami podnikat, například se, nebo se nechali zaměstnat jinak. Jo, je tu odkaz na českou Wikipedii Švrt systém. Ano, je to pravda. Pokud budou lidé propuštěni i z jiného důvodu, než třeba zrovna nějaká robotizace, mohou začít podnikat na vlastní pěst. Ale co budou dělat? Služby? Otázka pak je, chybí dneska na trhu, anebo o ně nikdo nemá zájem, takže bude nutné poptávku nejprve vytvořit uměle. Nebo budou něco vyrábět a prodávat. Třeba velmi užitečné šutry s USB konektorem. Nebo budeme vymýšlet a vyrábět nesmysly? Víš, třeba odkaz na fidget spinner? Jo, já netvrdím, že to nutně jakoby nemá žádný přínos, třeba to někoho baví, jenom se prostě bám, jestli nevyrábíme zbytečně spoustu věcí jen proto, aby byly v oběhu peníze, čili zaměstnanost, protože to pak znamená, že vlastně plýtváme zdrojema na věci, které v podstatě nikdo vlastně nepotřebuje, jenom se kupují proto, aby byli jiní lidi zaměstnaní. A tím pádem vlastně nám chybějí zdroje na jiné věci, které by třeba pro lidi byly užitečnější. Jo? Vemte si, když by nikdo nemusel do práce, jenom proto, aby získal bydlení a jídlo a elektřinu, tak by holt dělal nějaké jiné věci. Třeba by maloval, dejme tomu. Jo? Takže by potom byla větší třeba poptávka po kreslících papírech a pastelkách. Jo? Byť by třeba produkt z toho pro ostatní lidi nebyl tak esteticky zajímavý, ale dejme tomu. Jo? Ale na druhou stranu, v čem by to bylo horší, jo? Vyrábilo by se třeba mít něčeho, víc zase něčeho jiného. Na lidi by pracovali třeba stroje, takže by lidi nepracovali, ale co je lepší, jo? Dnešní ekonomika nebo tahle ekonomika? Nevím. Pro mě ta druhá. Já jsem líný socialista, takže se spíš zasazuju o svět, kdyby pracovali stroje a ne lidi. Protože to jsou totiž pak ty zdroje, které pak podle některých nemáme na užitečné věci. Třeba tablet pro každého člověka na planetě, aby se třeba nemuselo psát tu školu tím papírem. Tomu se právě totiž říká ta alternativa. My třeba nemáme hypoteticky tolik dřeva, aby měl každý tunu papíru, tušku a pastelky, ale máme dost plastů a kovů na tablety, které snadno papír nahradí, a nejen ten. Mimochodem, můžete se ptát, proč bychom chtěli každému dávat tablety. No já nevím. Třeba nějaká firma bude dávat lidem tablety, protože jim pak může s nás prodávat své výrobky, že jo? Vemte si, když budou mít všichni lidi tablety, tak můžete své výrobky inzerovat po celé planetě jenom tím, že dáte na internet nějaký obrázek a nemusíte v každém státě a městě vylepovat drahý billboardy, jo? Takže vlastně vy sice dáte lidem tablety, co vás něco stojí, ale ušetříte peníze za reklamní kampaně v reálném světě, protože ruku na srdce, ve virtuálním světě v podstatě nic cenovku nemá, jo? Tam, jestli postavíte malý autíčko nebo obrovský bagr, tak to víceméně zabírá pořád ty samé zdroje. Jako jasný, že jo? Autíčko jako 3D model zabere, dejme tomu, 10x menší prostor na disku než bagr. Ale vzhledem k tomu, že těch bagrů se na průměrný hard disk, který stojí 1000, vejde třeba miliarda, takže vlastně cena mezi bagrem a autíčkem je stejně tak nízká, že neexistuje v žádný měně tak nízká bankovka, aby to dokázala odlišit. Takže vlastně cena v podstatě je nulová, neboli nerozlišitelná od nuly. Jo. Mimochodem, pokud pak vytasíte ono ohrané, že každý je individuální, a co když bude někdo chtít právě třeba kreslit na ten papír? Zakážeme mu to? Za prvé, není žádné my zakážeme. Když tak vy, nebo my všichni jako lidstvo si to zakážeme. Protože
i kdybych to jako já, nějaký diktátor nebo politik, zakázal, tak stejně záleží na vás, jestli se tomu podvolíte, nebo případně na jiných lidech, jako třeba policistech, jestli mě poslechnou a půjdou vám to zakázat, protože jinak můj zákaz nemá žádný vliv. Dnes s tím třeba nemáte problém. Ani nemáte problém, když jeden národ vraždí jiný ve válce, mnohdy tomu ještě tleskáte, případně v diskuzích vymýšlíte mnohem větší genocidy jako řešení třeba přelidnosti lidstva. A pak si hrajete na nějaké humanisty a bojujete proti útlaku nějaké diktatury TVP. Za druhé, proč by se to mělo zakazovat? Právě díky tomu, že mají hypoteticky všichni ty tablety, je najednou tolik volných zdrojů pro papír, neboli toho dřeva, že ti, kteří chtějí kreslit na papír, nebudou řešit nedostatek. Jinými slovy, z nedostatkového zdroje se najednou stal hojný. A pokud jde o kapacity planety, podle odkazu statista.com tablets, dokážeme teďka vyrobit ročně asi 120 milionů tabletů. A pochybuju, že se to u tohoto čísla zastaví. Tedy, i kdyby na světě žádný tablet neexistoval a výroba by se nezvyšovala každý rok, jako se to teďka děje, tak bychom minimálně do každé rodiny na světě dokázali dodat tablet během 15 let, každému člověku během 60. To není vůbec nereálné, když vezmeme životnost dnešních počítačů, nebo i starších počítačů. Vemte si, že já mám třeba doma počítač, který je z roku 98 a do teďka ho běžně používám, takže to není, že by ležel někde ve skříni. Takže to není vůbec nereálné a to ještě můžeme navýšit produkci odebráním zdrojů z oblastí, které tolik nepotřebujeme, třeba armáda, že jo? Nebo myslíte si, že by třeba občané USA neuvítali těch 600 až 900 miliard dolarů ročně na jiné, třeba na jiné věci, třeba bezplatní zdravotnictví, nepodmíněný příjem třeba, nebo investici do infrastruktury, nebo snížení daní, že jo, o tu armádu, aby si mohli rozhodnout sami, kam to pak investujou. Zatím tohle všechno vypadá jako nějaký souboj morálky, jo, nebo svědomí, nebo dokonce nějakých ideologií či izmů, ale zkusme se na to podívat trošku jinak, jo. Například, já kdybych si měl vybrat, jestli při rostoucí produktivitě zvýším výstup a ponechám pracovní dobu, což údajně přidělá kapitalismus, anebo snížil pracovní dobu a ponechal výstup, což údajně navrhuje socialismus, nikoliv ovšem nutně všichni socialisté, takže vlastně o jaký socialismus, že se tu jedná, případně o který kapitalismus, tak já zvolím toto. Pokud to technologie dovolí a racionální tržní prostředí, tedy lidé, mě v tom podpoří, zvýším produkci, tedy výstup, co půjde, a současně vyhážu všechny nepotřebné lidi a nahradím je stroji, čímž opět podpořím zvýšení výstupu. V podstatě tu lidé mají na výběr udržovat tradici, tedy zaměstnanost, anebo zvýšit blahobyt. V dnešní době už přestává mezi těmito dvěma slovy totiž platit rovnítko. Takže to vypadá, že tu není žádný souboj ideologií, ale čistě problém výroby. V momentě, kdybych třeba byl schopen za stejné peníze vyrobit 10x víc chleba, mě celkem nebude zajímat, jestli pekaři mají zaměstnání a mají co jíst. Mohu si dokonce i dovolit jim dát 1/10 produkce jen tak zdarma, což se vlastně bude rovnat dnešní produkci, která ovšem zdarma není. Proč bych to ale dělal? No, jdeme tomu třeba, že budou takový nálady ve společnosti, jo? Ve světě, kde si každý myslí, že je levičák a že by někdo cizí měl pomáhat někomu jinému, tak když já budu hlásat, že dávám lidem ostatní chleba, tak se stanu třeba jako firma oblíbenější a lidi budou víc kupovat mé další výrobky, že jo? Nebo, protože i tak možná vydělám víc jak 10x než dnes, protože nemám náklady na mzdy, když to dělají stroje, že jo? Samozřejmě je tam nějaká investice, ale to se časem vrátí. A navíc budu mít jistotu, že hladoví nepůjdou a třeba nevezmou mou továrnu útokem. A nebo jiný obchod, kam třeba zase já rád chodím nakupovat, takže by tím snížili můj vlastní blahobyt. A třeba proto, že si dovedu spočítat, že mi to vyjde levněji, než jít prachy a zaplatit si za ně nějakou soukromou agenturu, která ty davy bude držet dál ode mne. Protože to poslední, co bych já chtěl, je platit komukoliv, ať už je to stát nebo soukromá firma, nějaké ozbrojování. I kdyby to byla bezstátní společnost, můj cíl by spíš měl směřovat v opaku, tedy aby nikdo neměl motivaci zbraně vlastnit nebo dokonce používat. Neměl bych totiž jistotu, že je pak nepoužijí proti mně. A nebo budu mít třeba v jiném odvětví, třeba u televizí, rozjetou nějakou kampaň ve stylu za každou televizi roční zásoba chleba zdarma, nebo za každou televizi dáme chleba zdarma všem lidem na hodinu, že? Jako je třeba
pojďte si kam nakoupit a za každých 1000 korun vysadíme jeden stromek. Ale když jsme u té ekologie a spolupráce, tak teďka řeknu ironicky, jo, hlavně si dejte pozor, abyste se třeba v ANKAPu příliš nesjednocovali, protože se z vás pak podle pohledu dnešních pravičáků už stanou marxisté. Přijde mi, že z jejich pohledu je vlastně dobrovolnost pouze a jen a výlučně decentralizace. Jenže, když byste chtěli mít něco centralizované, už vlastně podle nich budete stát. Pochopitelně nedobrovolně vždycky, že jo? Protože dobrovolnost by už byla zase jedině ANKAP a ten přeci k ničemu jako stát zase nevede. Co na tom, že centrální správa zdrojů nebo veřejná knihovna či půjčovna byť by třeba byla pro 50 milionů lidí společná, například u specializovaných strojů, které se nevyplácí vyrábět masově, nemá se státem ani socialismem nutně nic společného, byť využívá některé základní společné rysy. Já tu mimochodem nevidím stát, ale jednotlivce, tedy lidi, a každý se svou motivací si vydělávat dostupnými prostředky. A mezi ně patří i dobrovolné zavedení států, byť třeba zlouposti a jejich udržování. Ostatně nejsou třeba i ti policisté nebo vojáci, kteří by vás případně za nějaké to podvracení státu mohli zbít nebo zavřít, také jen lidé. Proč to asi dělají? No, protože jdou za ziskem a vy jim neumíte navídnout víc než chiméra jménem stát. To je bohužel si myslím dneska ten hlavní problém, alespoň v této otázce. Je zajímavé, že na společné dědictví lidstva, což bychom mohli říct, že k tomu se snaží směřovat socialisté, se dá dívat různými způsoby. Byť může jít o jednu a totéž věc. Pro jedny je to ještě větší centralizace, kdy údajně všechny lidi bude řídit jedna vláda nebo jeden globální stát. Jen by mě teda zajímalo, jak, když podle pravičáků žádná vláda neuřídí ani okres, natož stát. A pokud by taková vláda logicky nefungovala efektivně, byli by lidé asi idioti, kdyby to nechali dělat dál. Asi jako my dneska, že jo? A pro jiné je to zase v podstatě zrušení státu, protože jednotlivé hranice přestanou tím vlastně existovat a každý si bude žít podle svého tak trochu, kde bude chtít, a to společné, co bude nejspíš mít, bude nějaký jednotný systém sdílení a předávání informací, sledování alokace zdrojů a podobné výrobní záležitosti. Tedy vlastně něco jako internet věcí. Ale moment, to raději ne, ironicky. To je totiž zase už kapitalistický vynález a to by se kritiku Marxe nelíbilo, kdyby to bylo synonymum pro spojenou planetu, že jo? Čili pro socialismus. Ale upřímně, mně jako socialistovi je šuma fuk, který izmus nebo forma ekonomiky naplní mé potřeby. Nicméně, i kdyby to udělal kdokoliv, i třeba ten kapitalismus, i tak mu kvůli tomu do zadku nepolezu. I to by mě totiž okrádalo o čas, který mohu věnovat subjektivně lepším věcem. Mimochodem, kdyby vás to ještě zajímalo, mám tu tak pro zajímavost, jo, myslím, že odkaz se mi už do popisku videa nevešel, je to na www.kruzi.cz zprávy 501692. Každý malý stát se vždy stane velkým státem. Jo? Tady by se dalo říci dětské krůčky. Jo? A neb, kdo bojuje tvrdohlavě pouze za všechno nebo nic i s těmi, kteří chtějí alespoň zatím málo, tak nemusí mít bohužel asi to nic. Bohužel. Jinými slovy, já, i kdybych byl anarchokapitalista a bojoval za úplně vestátní společnost, tak mi radši bude milejší minarchista nebo i socialista, který bojuje za bestátní společnost, byť si myslí, že by byli lidi třeba hodní nebo by dokázali spravovat komunismus. Ale důsledkem je, že všichni tři budou své snahy směřovat postupné decentralizaci a rušení vlivu států. A o to nám jde především, že jo? Pokud jde o to sporné vlastnictví, jestli má být kolektivní, soukromý nebo sdílený, nebo případně mix všeho, tak mimochodem John Locke nebo Locke, který se používá jako odkaz mezi jinými autory, třeba právě u anarchokapitalismu, jo, tak u něj je tak trochu problém, že jeho definice vlastnictví zahrnuje také pojmy jako nenechat schátrat, tedy neplýtvat zdroji, a že musí zbýt dost dobrého pro ostatní. Sami si už zdůvodněte, jak moc dneska naplňujeme toto libertariánskou neagresivní definici v některých oblastech a případně, čím by se dala podpořit. A ruku na srdce. Teď mám hlavně k levičákům.
přerozdělováním ničeho to nebude. A teď mluvím pravičákům. Pokud lidé chtějí vlastnictví, ale zároveň si chtějí brát z cizího, jak to podpořit, aby případně nezávisli na státu? Co takhle vyšší výrobou a robotizací třeba?